zůstane víc stop pro nás. Akitagena. Zítra se musíme rozloučit, ale vynikající zálesáci jako já budou na stavbě vítaní. A když budete rozumnej, vážený Grinhorde, půjdete s námi? Ne, já chci zůstat tady, aby Sentr nenapáchal ještě více zla. Vypravoval jsem vám už, jak se do mě zamilovalo indiánské děvče a jak se mu stěží utekl. Žádný z vás mi to nemůže vyčítat, jestli se nemýlím. Jistě má Nšoči radost, že se její přání splní. O ano. Uvidím svět Old Shatterhande. Byla jsi někdy na Nagetsu? Ne. Jedině náčelníci kmene vědí, kde je ukryto zlato Apaču. Můj otec Inčučuna říká, že zlato plodí zlo. A proto bude zítra přineseno jenom kvůli mně, aby se mohlo v St. Louis vyměnit za to, co bílí nazývají peněz. A nebude ti rozloučení těžké? Ne. Když myslím na shledání,